jedna z nejtemnějších nocí v dějinách Československa z 20. na 21. srpna 1968. Od půlnoci už přilétají na ruzínské letiště svazky nákladních vojenských letadel. Každou minutu vyjíždí z trupu Antonova na naši půdu nový tank. Před budovou ústředního výboru komunistické strany Československa. Schůzi předsednictva, která se zabývala přípravou na zářijový sjezd strany, jakož i materiály o dalším postupu v současné situaci, přerušuje premiér Černík zprávu o vpádu vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Předsednictvo vydává rezoluci, kterou okamžitě vysílá rozhlas. Prezident Svoboda odjíždí na Pražský hrad. Ruzínské letiště obsadili někteří členové státní bezpečnosti, kteří o agresi věděli už v 8 hodin předchozího večera. Lidé, kteří zaslechli první zprávy z rozhlasu, budí další a vycházejí do ulic. Z ruzínského letiště, stejně jako od severních hranic Československa, se však řítí do Prahy další a další tanky 5 takzvaně spřátelených zemí. Mezi nimi auto s vlastenci a prapory. Moskevská agentura TASS vysílá, že vojáci přijeli zachránit svobodu proti připravované kontrarevoluci. Tvrdí také, že se nehodlají vměšovat do našich záležitostí. Máme ušlechtilé bratry. Povolali je prý někteří nejvyšší státní a straničtí činitelé, které však nechtějí jmenovat. Nikdo z těch, kteří už delší dobu stojí v předsednictvu v opozici proti Dubčekovi, se však k tomu nechce přímo přiznat. I když se později pokoušejí vytvořit novou vládu a jako samozvanci se postavit do čela státu. Mají jim pomoci tuny železa a zbraní, které se v této chvíli řítí ulicemi Prahy. Datum a hodina na pražském orloji. Praha na rozbřesku. Lid je na nohou. Táhne k budově ústředního výboru strany. Sem přivedla Volha sovětského velvyslanectví oddíl paradesantních jednotek se speciálním výcvikem. Členové předsednictva v budově v čele s Alexandrem Dubčekem byli zatčeni. Je toto z hlediska práva vůbec možné? Avšak Sověti a jejich spojenci se, jak se později ukazuje, neštítí ničeho. Někteří sovětští vojáci ani netuší, kde byli vysazeni. Teprve později se dovídají, že jsou vlastně v Československu. Mnozí z nich si po rozhovorech s našimi lidmi uvědomují přes usilovnou propagandu velitelů, k jakému hanebnému přepadu vlastně došlo. První okupační jednotky musí být proto po několika dnech vyměněny novými spolehlivějšími, kterým velitelé tvrdili, že Prahu v prvních dnech okupace zničili kontrarevolucionáři. Před budovou ústředního výboru strany padají první výstřely. Posádka obrněnce s číslem 002 má na svědomí první 2 lidské oběti. Vraždil obrněnec 002. Sovětský důstojník v okne Dubčekovy pracovny před chvílí odehnal z okna Smrkovského. Také Smrkovský, Krýgl a Špaček byli zatčeni s Dubčekem. Bratrská návštěva vojsk takzvaně spřátelených zemí narůstá do tragických rozměrů. V Praze se stále častěji ozývají výstřely.
dezinformovaní ruští vojáci střílejí v panice i po sobě. Ruský voják, který později zemřel, byl zasažen kulkami svých vlastních druhů do břicha. Nad Prahou se sice rozednívá, ale hrozná noc stále trvá. Davy skandují především dvě jména, symbolizující suverénní, svrchované, svobodné Československo. Dubček, Svoboda. Další a další jednotky obsazují důležitá i méně významná místa. Nejsilnější jsou u předsednictva vlády, které bylo obsazeno nejprve. Násilím byl odtud vyvlečen premiér Černík. Těla rozmístěná v parcích míří i na Pražský hrad. Tam v těchto chvílích dlí prezident republiky Ludvík Svoboda, který zhruba před 25 lety bojoval v čele našich jednotek spolu s Rudou armádou proti německým fašistům. Jak se najednou situace změnila. Hrdinu Sovětského svazu Ludvíka Svobodu ponechali okupační jednotky relativně na svobodě. Může používat svých 4 místností. Uchvatitelé ho velice potřebují. Žádají od něho, aby podepsal ustavení nové kolaborantské vlády. Poslední záběry z Hradčanského náměstí. Pak už tam Čech nesměl vstoupit. Agresoři se však ve svých plánech poněkud přepočítali. Byli špatně informováni o naší vnitřní situaci. Domnívali se, že celá záležitost skončí bleskovým obsazením. To však nevyšlo. Československá armáda, ač také ona podléhá rozkazům Varšavské smlouvy, se nepřipojila. Z příslušníků státní bezpečnosti kolaborovali v prvních dnech jen někteří. Lidé, dělníci, včetně lidových milic, se k okupantům nepřipojili. Naši takzvaní přátelé zůstali osamoceni a museli začít bojovat hrubou silou proti bezbranným, chytrým českým lidem. David a Goliáš. Tak jako obvykle v hodinách okupace hledali lidé útočiště pod svatováclavskou zástavou. Nepomůžeme ničemu v současné situaci tím, že budeme vytvářet barikády, eventuálně další věci dělat, které by vedly ke srážce, která v současné době nemá žádný smysl. Vedla by pouze k obětem, které nikdo nechce, aby padly zbytečně. Okolo 8 hodiny raní před budovou Československého rozhlasu, který stále ještě není obsazen. I když už po 2 hodině noční, například ředitele spojů Hoffmana, byly vypnuty vysílače. Později se však statečným spojařům podařilo spojení znovu navázat a rozhlas mohl vysílat dál zprávy o napadení Československa. Budova rozhlasu je památné místo. Tady se sváděly boje v květnu 1945. Tady se bojuje v srpnu 1968. Poprvé s Němci, po druhé se Sověty. Pokaždé s evropskými velmocemi, mezi nimiž leží náš stát. Sovětské tanky obsazují Vinohradskou třídu po celé délce až k Olšanským hřbitovům. Barikády z aut a autobusů brání v okamžitém obsazení budovy. Zde dochází také k dalším vzrušeným rozhovorům se sovětskými vojáky, z nichž někteří už pomalu začínají chápat, že není nejmenšího důvodu k této násilné okupaci. Armáda je však drill, vše funguje na rozkaz. Sovětští velitelé nařizují obsadit budovu rozhlasu. Schyluje se ke krveprolití. Mladí lidé si sedají pod pásy tanků. Objevují se první plameny, i když zatím jde jen o hořící kaluže nafty. První den okupace začíná dramaticky. Na ruzínském letišti snad dosud nikdy nepřistávala letadla v tak krátkých intervalech, jako v prvních dnech okupace. Nové, nedávno otevřené, moderní letiště. A komu dnes musí sloužit? Těžká letadla typu Antonov přivážejí další a další bojovou techniku. Odtud prý už první den odletěli jako zajatci do Moskvy Dubček, Černík, Smrkovský, Kriegl. Přehlídkovou jednotku netvořili chlapci v bílých rukavicích.
ale po zuby ozbrojení samopalníci. Pohled z místa, kde stával pomník Josefa Vissarionoviče Stalina, jistě by měl dnes velkou radost. Někteří sovětčí vládcové se od jeho dob příliš mnoho nepoučili. V dopoledních hodinách je obsazena takřka už celá Praha. Obsazené mosty. Naštěstí se ukazuje, že celá operace perfektní po vojenské stránce nebyla připravena politicky. Sovětskému vojákovi lidé odmítají ukázat, kde teče voda. Z Letenské pláně se stává letiště. Zde jsme diskutovali o demokracii. Takto si však diskusi představují naši bratři. Kain byl bratrem Abela. Počet vojáků, kteří vtrhli do Československa, se první den odhaduje na 200 000. Brzy se zvýšil na 500 000. Počet tanků, které obsazují Prahu, dosahuje 500. Přesto se okupantům nedaří přivodit rozhodující zvrat situaci. Vážení přátelé, kteří jste nás napadli, takhle se přece puče nedají dělat. Neměli jste předem připraven dostatek kolaborantů, které byste posadili na trůn. Nenašli jste zatím nikoho, kdo by byl ochoten před světovou veřejností prohlásit, že vás požádal o pomoc. Zrádců se objevila pouze hrstka a těm se nepodařilo zlomit vůli obou našich národů. Agresoři obsadili některé důležité vysílače a budovy rozhlasu a televize. Vysílá se však dál v těsné blízkosti tanků a samopalů. Před obchody se tvoří fronty, avšak distribuce potravin funguje. Nejnutnější životní potřeby jsou, takže jsme na tom možná nakonec lépe než okupační vojska, jehož někteří příslušníci se v prvních dnech netajili tím, že mají hlad či chuť na cigaretu. Cizinci ze západních zemí většinou už první den odjíždějí, neskrývají své sympatie k Československu. Zdvižené prsty, to je ono známé Churchillovo válečné victory, vítězství. Hollywoodskou hvězdu Shirley Temple zastihl vpád v pražském hotelu Alcron. Doufáme, že i od ní se svět dozví pravdu o srpnových událostech v Československu. Účastníci Světového geologického kongresu v Praze nabídli svou krev transfuzním stanicím. Ve středu předpolednem vrcholí boj o rozhlas. Sovětští vojáci se snaží prorazit barikády a zapálit je. Nad Prahu stoupá velký stožár černého dýmu války. Boj pokračuje na jiné frontě. Na naší straně je pravda a ta nepotřebuje zbraně. Jí stačí slova. Téměř všechny pražské deníky i časopisy začínají vydávat zvláštní vydání navzdory obsazeným redakcím i tiskárnám. Vycházejí první obrazové reportáže ve Světě v obrazech, v Květech, v Mladé frontě, objevují se samozřejmě literární listy Reportér i Student. Politika, která má začít vycházet v září, vydala své 0. číslo. Agentura TAS označuje tyto časopisy za letáky kontrarevolucionářů. Tanky projíždějí provokativně ulicemi a přece jako by zde nebyli. Lidé čtou svobodné noviny a diskutují podhlavněny. Jsou informováni o průběhu noci na předsednictvu vlády, kde okupanti zacházeli s Černíkem jako se zločincem. Znají podrobnosti o osudu Dubčeka, Smrkovského, Krígla i dalších lidí z ústředního výboru. Rozdávají se trikolory, jako ve dnech květnové revoluce či v říjnu 1918. V ulicích se však objevují i černé prapory. A není to bohužel bezdůvodné. Přibývají ranění a mrtví. Prvních 6 dní okupace jenom v Praze znamená 80 obětí. Roztříštěná fasáda Národního muzea zůstane dlouho památkou na srpnovou noc, na bratrskou pomoc našich nejvěrnějších spojenců. U rozhlasu hořelo dlouho, bylo velice těžké uhasit tanky se zásobami pohonných hmot. Bylo složité hasit 4 současně hořící domy. Takové suvenýry nám přivezla
přátelská noční návštěva. Světové veřejné mínění stojí takřka jednomyslně za námi. Dokonce i ve východním Berlíně podepisují obyvatelé kondolenční archy na našem velvyslanectví. Dokonce před Kremlem došlo k pokusu o protestní demonstraci. V té době už také usilovně pracuje legální komunistická strana. Té především chtějí okupanti znemožnit činnost. Začíná se organizovat nemožné. Je svolán svobodný 14. sjezd uprostřed okupované Prahy. Do všech okresů republiky odcházejí pozvánky delegátům. Sjíždějí se za zvuků salv. Tentokrát bohužel v podobě ostrých nábojů. I ve chvíli, kdy u muzea hoří tanky, pracují ústavní organizace věrné Dubčekovi a Svobodovi. Obyvatelstvo v podstatě zachovává klid a snaží se zabránit násilným asiláckým akcím. David začíná bojovat proti Goliášovi svým osobitým způsobem, mozkem, vtipem, inteligencí proti hrubé síle a násilí. Na jehož straně je ostatně všechno jiné, jenom nepravda. První den, poledne. 5minutová generální stávka. Další důkaz naší jednomyslnosti. Vždy s rozvahou, vždy s rozumem. Žádné hrubé násilí nikdy navždycky nepřemůže sílu ducha. Praha, úterý 27. srpna 1968. Právě před týdnem překročila vojska 5 států hranice této země. Jako vždy v nejtěžších dobách se lidé vedeni historickým instinktem soustředili u nohou vévody, jehož jméno nese největší pražské náměstí. Za úterního rozbřesku se do Prahy také vrátili Ludvík Svoboda a Alexander Dubček s ostatními členy delegace, která jednala v Kremlu. Jejich stále odkládaný návrat byl očekáván s netrpělivostí a s nadějemi. Většina tanků z pražských ulic v noci z pondělí na úterý zmizela. Na hlavním nádraží byl už normální provoz. Předsednictvo vlády také bez tanků a kanónů. Naši občané měli v úterý přístup i na Hradčanské náměstí. Celý týden neprodyšně uzavřené. Prusunové vysílače na zahradě sovětského velvyslanectví se přestali pokoušet o další činnost. U parlamentu pod Jindřišskou věží čekali lidé na jasné slovo. Zatím hovořili s Emilem Zátopkem, který odložil týdenní převlek brýlatého dědy v pumpkách a v plstěném klobouku. Skrýval se tak před pronásledovateli po svém prvním vystoupení u svatého Václava. Naproti v televizi jsou ještě vojáci. Zátopek však může stále důvěřovat svým slavným nohám. Mezitím se zde scházejí už poslanci, kteří zasedali nepřetržitě celý týden a dokonce v obsazeném parlamentě spali. Za chvíli se mají dozvědět z úst svého předsedy Smrkovského autentické zprávy z Moskvy. Postoj Národního shromáždění k výsledkům jednání bude pro další vývoj také velmi důležitý. Jako každý den, i tentokrát vyvolává zvuk sirena pražských zvonů mezi vojáky jistou nervozitu. Po 9. hodině se opět symbolicky zastavuje na několik minut život celé země. Ticho v úterý 27. srpna je zvlášť napjaté. V 9 ráno zatím stále výsledky moskevských jednání neznáme. Prognózy se různí.
Kromě parlamentu přicházejí lidé pro odpověď i k hradu, kam je přilákala opět vztyčená prezidentská standarda. Týden nás však naučil čekat s klidem a s rozvahou. Byla to užitečná škola. S klidem také čeká v úterý v poledne u zamčených dveří UBKSČ Martin Vaculík, který opět získal naši důvěru. Jako první měl ověřit, bude-li tam možný návrat. Všechny naše ústavní orgány v čele s prezidentem Svobodou jsou zatím shromážděny na hradě, kam se sjíždějí i ti politikové, kteří prožili těžký týden doma. Z ilegality vystupuje Čestmír Císař. Svůj tradiční úsměv nestratil. Primátor hlavního města Prahy Ludvík Černý. Konečně vidíme i tvář Alexandra Dubčeka. Vedoucí tajemník pražského městského výboru strany docent Šimon. Sovětský velvyslanec Červoněnko a maršál Pavlovský, velitel sovětských pozemních sil pověřený operací v Československu. Opět Hradčanské náměstí. Přebírání hradní stráže. Blesková vojenská operace a mnohonásobná jasná přesila však neznamenají konec všech potíží. Nenašel se nikdo, kdo by pomohl ve svízelné situaci. Setkání s představiteli vlády. Miroslav Galuška. Vystoupí v nejbližších chvílích soudruh Svoboda. Josef Borůvka. A podá informaci. Do té chvíle nemám právo informovat o obsahu jednání. Můžete říct aspoň suverenita tohoto státu? Členové vlády s ministryní Machačovou Dostálovou, která statečně převzala Černikovo opuštěné kormidlo v těžkých chvílích. Předpokládám, že bude. Otázka je... Čestmír Císař. Keep smiling. Josef Pavel. Naše bezpečnost v pořádku. Můžeme se plně na ní spolehnout. Dneska myslím, že naše bezpečnost prošla generální zkouškou a že se na ní skutečně můžete spolehnout. Vy plně ovládáte bezpečnost a je na vaší straně. Ano, bezprostředně jsem ji řídil v těch pohnutých dnech. Plnili velmi dobře rozkazy a já jsem skutečně hrdý na to, že tu zkoušku složili na jedničku. Máte nějaké informace o... Generál Martin Zůr. Na našem území? Na našem území. Ja som nebol, teraz idem na svoje pracoviště a tam sa dozvediem. Je toho dosť moc, to sú 100 000 ľudí, ktorí sú u nás na našem území. Opět velvyslanec Červoněnko. V autě je maršál Pavlovský. Opuštěný Vasil Bilak. V toto úterý poslední den tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Slovenska. Bilak stále neví, kam nasednout. Josef Smrkovský. Bilak konečně odjíždí. Doktor Usák, čajka sovětského velvyslance. Smrkovský odjíždí za poslanci. Koldrův Gazík se samopalníky stále čeká. V úterý popoledni se u svatého Matěje odehrála také smutná událost. Pionýrští vedoucí doprovodili na poslední cestě svého 20letého kolegu, který učil děti lásce k životu, k Sovětskému svazu, k Leninovým myšlenkám.
zemřel pod pásy tanku. Světlo věčné, ať mu svítí, říkal nad hrobem kněz. Jsou reálné důvody k tomuto téměř triumfu, jaký připravili pergamenově bledému Smrkovskému Pražané. První zpráva poslancům. Vojska zatím neodejdou, ale zůstává legální vláda, lednový program strany, naděje. Někteří lidé jsou zklamáni, ale taková je realita 7. dne. Zůstává nám rozvaha, klid, intelekt. Síla ducha proti síle zbraní. V prvních 7 dnech náš postoj zabránil krveprolití a zachránil mnoho cenných lidských životů. Každý život teď bude důležitý. Každý den. Duch našich národů dokázal i v nejtěžších dnech svou existenci a životaschopnost humorem a vtipem, který se projevil na pražských zdech. Světlem 7. a kritického dne byl podvečerní projev Alexandra Dubčeka. Ak tu a tam sa prejaví nejaká predstavka i v tejto mojej mnohom improvizovanej reči a improvizovanom vystúpení. Myslím, že ma chápete, čím je to vyzvané. Prosím vás, nedopusťte provokácie. Nedovolte vniesť paniku do našich radov. Nezostáva nám v ťažkej situácii nič iné, ako napnúť všetky sily, všetok rozum, aby sme v ďalšej práci skutočne obstáli. Nezahynie národ, v ktorom sa každý dokáže riadiť tak svojim rozumom, ako svojim svedomím. Prosím vás všetkých, drahí moji spoluobčania, Čechov i Slovákov, komunistov i členov ostatných politických strán Národného frontu. Prosím všetkých robotníkov, rolníkov, prosím našu inteligenciu, všetok náš ľud. Zostaňme jednotní, kľudní, hlavne rozvážní. Pochopme, že len v tom a v našej vernosti socializmu, v našej čestnosti, v našom úsilí a charaktere je záruka cesty vpred. V Praze již umlkají výstřely. Dramatické léto se proměňuje v nepříjemný, chladivý podzim. Deště smíjí krvavé skvrny z dlažby, na čerstvé hroby se začne brzy snášet žluté listí. Jednou z posledních srpnových obětí byla 25letá maminka 2letého dítěte, zastřelená na Klárově.
Rány srpna nenese přirozeně jen naše hlavní město. Také v Liberci třaskaly smrtící střely. Na své syny a dcery nezapomene ani Prostějov, Košice a další města této země. Přestože se situace normalizuje. S podivným pocitem jsme vyslechli oznámení, že smíme večer vycházet z domovů, že i za tmy budou jezdit tramvaje. Jaký pokrok. V září 1968. Situace se normalizuje. I když parky měst jsou nabity železem. Z keřů trčí hlavně tanků. Zde si hráli děti, zde se scházeli milenci. Situace se normalizuje. Vojáci se již holí a oprášili své uniformy. Dokonce naše vláda může zasedat a připravovat se ke své obvyklé práci. Premiér Oldřich Černík hovoří na Hradě s novináři. Poznání nezbytnosti a poznání a vítězství rozumu. Malé národy se musí bránit svým intelektem. To je jejich úloha. Myslím, že došlo k velkému nedorozumění. Socialismus v Československu bude žít a vyjde i z těchto těžkých chvíl, jsem přesvědčen, silný. Ludvík Svoboda a Alexander Dubček se 3 dny po svém návratu z Moskvy setkali s veliteli naší armády. Muž s bratkou je náčelník hlavní politické správy generál Bedřich. Svoboda s ministrem Dzurem. Naše armáda musela spolknout velice hořkou pilulku. Její příslušníci se však chovali čestně a statečně, ačkoliv také patří do svazku Varšavské smlouvy. Na Pražský hrad byla koncem srpna svolána také řada zasedání, kterými se obnovovala činnost našich ústředních orgánů. Jako ministr vnitra přichází ještě také Josef Pavel. Doktor Husák, který vystřídal Vasila Bělaka v čele slovenské komunistické strany. Doktor Špaček. Vláda má nesnadný úkol uvést v život moskevská usnesení. Další obdivuhodný čin prezidenta Svobody. Jako jeden z členů politického poradního sboru Varšavské smlouvy vyzval generály 5 cizích armád, aby mu podali vojenské hlášení o situaci. Přišli všichni. Rus, Polák, Němec, Maďar, Bulhar. Ještě na nádvoří sráželi podpatky před maršálem Pavlovským, velitelem operace. Německý generál. Pět automobilů značky Volha se sovětskými čísly objíždí chrám svatého Víta a mizí na přísně utajených štábech. V kritických dnech příjemně překvapila řada známých politiků. Lomský, Vaculík, Firlinger, Machačová Dostálová, další. František Vocloň je znám svým nekompromisním postojem už od ledna. Do které jsme se dostali ne vlastní vinou, je možno jaksi s ní vyjít jenom pevnou vůlí našeho národa. To znamená zachovat jednotu, která má teď mimořádně jaksi pevný obsah. To je hlavně, aby vojska vyšla z naší země. Udělat všecko proto, to vidíme jako jeden z hlavních úkolů, dokázat, že tu nešlo a nejde o žádnou kontrarevoluci a že náš lid chce spokojeně a s jistotou pracovat a žít. Zasedání ústředního výboru v sobotu posledního srpna
se nekonalo v obvyklé atmosféře. Desítky tanků v Praze byly ve stálé pohotovosti. Pražský hrad, jindy v tuto dobu světové turistické centrum, je přísně uzavřen. Členové ústředního výboru a vlády si nemohou jít o přestávkách popovídat ven s Pražany, jak si zvykli za posledního půl roku. U Matyášovy brány nestojí zástupy kameramanů a fotoreportérů z celého světa, jako ještě před několika týdny. Jsme tu s kamerou sami. Na hradní nádvoří přijíždějí jen přísně kontrolované Volhy a 603. Zasedání jsou uzavřená, některé části jednání jsou přísně tajné. Novináři sem už opět nemají přístup. Stejně jako jsou pražské parky uzavřeny pro děti a pro milence. Na sobotním plénu ústředního výboru, které skončilo až po půlnoci, ještě proběhla ostrá diskuse. Jeho závěry se však vrátily k jedině možnému. Řekl to už v úvodním slovu Dubček. Naším bezprostředním úkolem je plnit závěry z jednání přijatých v Moskvě. To je také jediná cesta, jak dosáhnout odchodu cizích vojsk z našeho území. Na ústředním výboru zůstali Indra, Bilak, Piller, Jakeš, ale přišli také jiní, kteří mají důvěru veřejnosti. To byl pozitivní rys zasedání. Žijeme v nenormální situaci. Josef Hejzlar, který byl jen několik dní ředitelem Československého rozhlasu. Ty dny však byly nejslavnější v jeho historii. Na sobotním zasedání UV přiletěla také jeho excelence Vladimír Koucký, československý velvyslanec v Moskvě. Vasil Bilak s přáteli mluvili rusky. Muž bez brýlí je doktor František Kriegl, v této chvíli pouze primář, nikoli člen předsednictva UVKSČ. Doktor Čestmír Císař, v této chvíli už pouze předseda České národní rady. Josef Pavel, bývalý ministr vnitra, v této chvíli opět tramp a zahrádkář. Jeho nástupce 57letý Jan Pelnář, do té doby předseda KNV v Plzni. Nad Prahou tmavěla obloha, opět přicházela noc, 11. od té první. Je tma, situace se normalizuje, ale všechna světla ještě nesvítí. Nápis na standardě v noci není čitelný, ale ráno jej uvidíme.